Tak já jsem chtěl něco k těm zítřejším datům. Jo. Naposled jsme byli tady, to bylo v půlce prázdnin. No, předtím od začátku roku to bylo stále to samé, do konce těch prázdnin. Nahoře jsme měli tady strop, který, aby projeli, musela by se začít kazit inflace. To bylo podmínkou snižování těch sazeb, to se nakonec stalo. Inflace šla dolů a zvýšila se pravděpodobnost snížení sazeb, takže v den toho rozhodnutí tady už byli nad tím stropem. A teď šéf Fedu na těch posledních prázdninových zasedáních upozadnil trošku inflaci a mluvil a vyzdvihoval, že budou sledovat trh práce bedlivě. A to pro ty trhy je takový maličký signál. Jo? Krize začíná nad výrobou, nezaměstnanost a deflace. Jo? Pak byly sazby a stalo se zase, že oni zvýšili ty sazby o 50 místo 25. Oni už před těma sazbama spekulovali, jestli zvýší od 50, tak ten trh něco ví, že začaly spekulace, že Fed se obává nějakého problému nebo krize, protože oni mají těch dat více a v reálném čase a tak dále. To bylo pořád ještě nějak tak, jo. A k tomu, proč to šlo tak dolů, potom Čína snížila devizové rezervy, ne proto, že se odklánějí od dolaru kvůli brisku a tak dále. V tom případě by ten dolar asi oslaboval, že? Ale proto, že čínské banky údajně nemají likviditu. A to zvýšilo ty obavy z té krize. Jo? To trošku mění pohled vlastně na ty data. Teď bude zase trh práce a co to znamená vlastně za této situace. Když ty data dopadnou dobře, tak dolar nemusí vůbec posilovat. Jo? Ty trhy se uklidní kvůli té krizi a můžeme se v klidu vrátit nahoru. Že? Když dopadne špatně, tak ten dolar nemusí oslabovat. Ten trh to vezme jako tak, že ta krize bude na dohled. Samozřejmě špatně neznamená, že to bude červené nebo o 1-2 desetiny. To je pořád ještě v normě nějak. A teď k těm sazbám, to je podobný. Kdyby ty sazby nesnížily, tak by to určitě vrátili zpátky nahoru, protože ten trh by se uklidnil. Kdyby je snížili, tak si to ten trh vyloží tak, jakože jdeme do krize, že ten Fed něco ví. Takže ono to je trošku naruby celé, že? Jenže když jsme tady dole tenkrát o prázdninách vlastně my jsme to hráli na sazby a inflaci a teď řešíme krizi a zaměstnanost. A vlastně teď budeme řešit Donalda, teď jsou zase volby, ale ono se vždycky říká, pokud si pamatuju před každýma volbama, že republikáni znamená jako uvolnění regulací a posilování dolaru. Ale to jsou hlouposti, to se říkalo za Reagana. Oni to určitě někde budou o tom mluvit i teď, ale to se říkalo kdysi za Reagana jenom. Jo. Donald je totiž zastánce slabého dolaru. Minule naznačoval, že vyhází polku Fedu nebo co, když nebude oslabovat dolar. Jo, teď to hlavně, já to neříkám, protože uvidíme nějakou raketu nahoru nebo dolů. Jo. Říkám to, že protože někteří z vás se určitě ještě nesetkali s nějakou takovou situací, která by ty znamenka mohla obrátit. Jo. Že dobré zprávy nejsou dobré zprávy, a naopak. Ta první reakce může být samozřejmě normál. Jo. Hlavní je, že to, že rostou sazby, to, že rostou sázky na snížení těch sazeb, které jsou sedmého, a dolar posiluje hodně velká kontrolka, jo. Protože oni teď mají být někde nahoře.